Tato malá krabička dokáže bez jediné kapky krve zdiagnostikovat celé vaše tělo. Během několika minut dokáže vypočítat celkem 117 hodnot analýzy krve. Po napojení na krkavicích, v podpažních jamkách a v pupíku zjistí různé patologické procesy biochemického charakteru, ale i kardiovaskulární a metabolické v našem organismu. My můžeme z preventivních důvodů změnit celý životní styl a řekneme tomu pánovi nebo té dámě, která je u nás, vážně kouříte, jste obézní, máte vysoký cholesterol, nesportujete, jezdíte autem, používáte výtahy, něco musíte s tím udělat, čili změnit životní styl. My můžeme dokonce říct, jaký má průtok mozkem, a dokonce, což já si jako internista a neurolog cením to, že zjistíme takzvané kardiovaskulární riziko. Další unikátní diagnostickou novinkou je tento elektroimpedanční mamograf. Je to opravdu světová novinka, kdy na zjišťování karcinomu prsu se používá v podstatě vodivost lidské tkáně. Ta vodivost, ta zobrazovací metoda je natolik přesná, že ona dokáže odhalit nádor nebo cystu ve velikosti 1 až 2 mm, což současní rentgenové mamografy nejsou schopný. Tam ta indikace nebo ta možnost zjištění detekce toho nádoru je snadná až tak od 10 mm nahoru. Jenže to už je situace, kdy ten nádor je v takzvané klinické fázi, to znamená, produkuje už onkomarkery a vlastně pro toho člověka, pro toho nositele se stává nebezpečný. Michaela Urbanová, Novinky.cz.